No, X-Challenge vzniklo v roce 2019 oficiálně, ale s tím, že vlastně ta původní myšlenka se tahne k roku 2014, kdy vzniklo Low Cost Race. V létě v roce 2018 jsem se s kamarádem Tomášem účastnil akce Low Cost Race, která mi během 10 dní znova připomněla, co ten život všechno může nabídnout, pokud člověk k tomu bude přistupovat se správnýma hodnotama a právě s tím správným přístupem. Chtěl jsem lidem vlastně předat zkušenost cestování, ze stopování a z dalších, vlastně i ze skautu, tak, abych o tom jenom nemluvil a nebyl další influencer, ale spíš tak, aby to oni mohli prožít sami. To znamená dávat jim to skrze různé výzvy. Bylo to skrze stopování po Evropě, skrze to zkusit si třeba stopnout letadlo, vyfotit se s cizím prezidentem a projet třeba Evropu bez peněz, nebo prakticky bez peněz. Jako když si Honza zbalí buchty do ranečku, tak čím zaplatí jiným než penězma, což těm lidem dávalo jako nové možnosti a nové poznatky o sobě samotných a taky o světě. Já jsem tady tu zkušenost, kterou jsem během těch 10 dní nabyl, tak jsem nad ní přemýšlel tak, že to se nemusí dít jenom jednou v roce. Ten koncept může být celoroční a můžeme dělat jiné akce a můžeme to dostat ještě k víc lidem díky tomu. A tak jsem se právě po tady těch 10 dnech s nějakou odmlkou spojil s Mikim a s Matoušem a začali jsme přemýšlet nad tím, jak ten koncept Low Cost Raceu můžeme posunout dál, aby to nebyla jenom 10denní akce, ale aby jsme přinášeli lidem to, co během těch 10 dní zažijou, ale během celého roku. No a postupně se to začalo rozvíjet a vlastně zpřesňovat i tu původní myšlenku, kdy se vlastně postupně ukazovalo, že to není jenom o tom low cost, že vlastně o tu cenu tam nejde, tam jde o tu hodnotu toho člověka. A nejde o race, nejde o ten závod, ale spíš o to, aby člověk vyhrál sám nad sebou. A postupně si ty lidi sami začali říkat o to, že by vlastně se chtěli scházet častěji, že by chtěli naplňovat jako různé výzvy i v průběhu roku, nejenom někam odjíždět. A já jsem za sebe i cítil, že nejde jenom o to pořád někam utíkat z toho života, ale že je vlastně důležitý, jaký se člověk vrací zpátky do toho života, co si odnáší z těch zážitků a co tady zanechává. Tak jsme začali přemýšlet nad dalšíma akcemi. Začali jsme přemýšlet nad tím, jak dlouhodobě s tou komunitou můžeme pracovat. Za tím smyslem, aby jsme vymysleli a vytvořili prostředí, kam se ty lidi můžou vracet, který bude růstový, ve kterým se můžou otevřít, být tam zranitelný a zažít daleko víc, což je ta hlavní myšlenka X-Challenge podle mě, že si uvědomíš, že dokážeš zažít daleko víc a že dokážeš víc, než si myslíš. A takhle postupně se ta myšlenka X-Challenge začala formovat. No a skrz toho se to začalo, aspoň z mýho pohledu, čím dál víc blížit takovému skautu pro dospělí, kde ty lidi tvoří výzvy společně, podporují se, propojují svoje vzájemné projekty, vznikají nový podnikání, vznikají vlastně nový jejich myšlenky. A scházíme se jednou týdně v Praze, jednou měsíčně v Brně a přicházíme i do dalších měst, aby ty lidi se mohli vídat a sdílet tady ty zážitky společně a vytvářet i nějaký nový. Díky tomu vlastně vznikla právě i Koruna Česka. No, Koruna Česka vznikla tak, že my jsme si říkali, že je tady Koruna Himaláje, to je vylízt všechny 8000, Koruna planety, to znamená vylízt 7 nejvyšších vrcholů všech světadílů. No a že nám tady chybí Koruna Česka, tak jsme se rozhodli něco takového udělat. A ta myšlenka přišla už někdy tak jako 2019 možná nebo tak, ale paradoxně vlastně jak přišla korona, tak to trošičku katalyzovalo, protože lidi se nemohli stýkat. A najednou že ten každodenní život byl plný omezení a zdálo se, že člověk nemůže dělat nic. Byla zima a tak jsme přemýšleli nad tím, co jednak pro svoji komunitu, ale zároveň širokou veřejnost můžeme udělat, aby nebyli jenom doma, aby zažívali dobrodružství, aby se vydali do přírody, na čerstvý vzduch a posilovali svoji imunitu jiným způsobem. A tak nás právě s pracovním názvem Koruna Česka napadlo tu myšlenku Korunu Česka zrealizovat. Protože lidi se nemohli stýkat a my jsme měli komunitu a chtěli jsme, aby aspoň mohli sdílet zážitky na sítích, aspoň společně tímhle způsobem, tak jsme se rozhodli udělat Korunu Česka, což tady chybělo, tak aby ty lidi to mohli sdílet mezi sebou a udělat nějakou výzvu nebo něčím se překonat a vyrazit do přírody i během toho covidového lockdownu. Já jsem moc rád, že jsme to udělali, protože samozřejmě i mě to dohnalo víc do přírody a tím, že hory mám strašně rád, tak jsem rád, že se té akce účastnilo tolik lidí a že vlastně ta vize a ta myšlenka toho se reálně zrealizovala. No, a že těm účastníkům právě pomohla být víc v přírodě a to dobrodružství zažívat i během zimy, i během období, kdy se zdálo, že nemůžou zažívat vůbec nic.
Korunu Česka jsme dali dokupy v celém týmu samozřejmě, ale pro mě osobně je to důležitý v tom, že já jsem horolezec, baví mě chodit do hor a když jsme se pak bavili o tom, jak tu Korunu Česka udělat, tak vyjít těch 7 nejvyšších vrcholů v Česku v létě není zase až taková výzva. Samozřejmě je to nějaké překonání, ale je tam hromada lidí a přece jenom, když už člověk jde v zimě, tak se musí víc připravovat, víc přemýšlet nad tím, že jde do přírody, že jsou věci silnější než on sám, že se musí připravovat nějakým vybavením i předpovědí počasí a dalšíma věcma. To znamená dělat to z toho úplně jinou věc, když se to omezí časově v průběhu té zimy. Takže jsme se rozhodli dát to na zimu. No ta ústřední myšlenka těch doplňkových úkolů se pojí vlastně ke všem akcím X-Challenge, že nejde jenom o tu jednu myšlenku, nejde jenom o ten jeden závod nebo vyjít těch 7 nejvyšších vrcholů. Já třeba za sebe ze zkušenosti vím, že jako hory jsou přecpaný jako těma lidma, co jdou jenom na ten nejvyšší vrchol a zpátky. Tam naopak my jsme se snažili to brát jenom jako takovou záminku, vyrazit do hor, ale ten ideální cíl je v těch horách bejt, nějakou chvilku tam pobejt, naučit se reagovat i na tu změnu počasí, to znamená být tam třeba víc dní, být tam i přes noc. Mě obecně baví sociální výzvy, kde zapojuješ do interakce zdánlivě cizí lidi, ale já o cizích lidech říkám, že to jsou přátelé, které jsme ještě nepotkali. A právě když jsme přemýšleli nad dalšíma výzvama, které bychom v rámci Koruny Česka mohli dělat, tak nás napadlo, co kdyby jsme na tu horu dostali člověka, který ani nepočítal s tím, že ten den poleze nahoru. A tak vznikla výzva právě s šerpou, jejíž princip je, aby jsme dostali cizího člověka, tedy přítele, kterého jsme ještě nepotkali, s náma na to dobrodružství na vylezání té hory. Nám prostě přijde důležitý nejenom brát to jako nějaký svůj sportovní výkon, vyběhnout nahoru a zpátky, ale chvilku být s tou přírodou a zkusit si jako různé věci, které ti můžou nějakým způsobem ovlivňovat a třeba i ohrožovat potenciálně a čelit těm nebezpečím, aby být připravenější za do jiných situací. Já mám obecně české hory hrozně rád. Nejoblíbenější mám asi 2, tady z těch nejvyšších. A to je na jedné straně Plechý, protože člověk jde pořád takovým lesem, je to takovej prostě typicky jako český terén, prostě kdy máš les a nějaký smrčí nebo prostě jehličnatý lesy. A pak najednou tam je takový ten obrovský kotel plný kamení, kde najednou to jako nabírá úplně jiný ten horský terén. Moje asi nejoblíbenější místo, a to se právě pojí s jedním těch nejvyšších vrcholů. Ta první je shodou okolností Sněžka, kde dneska natáčíme, kdy můj první zážitek se Sněžkou byl v mých 16 letech, kdy jsme se s klukama tehdy ještě z naší kapely dohodli, že půjdeme na Sněžku pěšky. Takže jsme vyšli z Kutné Hory a šli 7 dní, aby jsme se na tuhle krásnou horu dostali. A to byla moje první zkušenost, první zážitek takhle s větší horou v kontextu České republiky. A tak se sem vždycky rád vracím a celou tu cestu rád připomínám. No a druhý ten kopec, ten je jasný, ten je Smrk v Rychlebských horách, protože na jednu stranu sice je to takový typický kulatý český kopečky s jehličnatým lesem, ale zároveň tam jsou bažiny, takže tam je taky jako víc prostředí a člověk z toho jenom vyleze z toho Smrku a najednou i na hranicích s Polskem a dá se jít krásně tou vlastně hraniční hřebenovkou. Takže za mě, jako když se to spojí právě s nějakým vícedenním výšlapem, tak to je úplně super. A potom druhá hora, a to je Praděd, kdy celý to okolí Pradědu mám strašně rád a před pár lety jsme tam právě pořádali X-Challenge akci, X-Challenge Silvestr. A celý ten zážitek, jak jsme tam s tou partou vyjeli a přes noc k východu slunce se tam dostávali a váleli tam sudy a užívali si toho horského prostředí, tak na mě působí strašně hezky, když se na ní vždycky rozpomenu a vždycky, když se tam vracím nazpátek. Takže Praděd a Sněžka asi za mě jsou 2 nejoblíbenější místa. Já bych si v rámci X-Challenge moc přál, kdyby se nám jednou podařilo vytvořit takový prostředí, kde sami účastníci celého toho projektu a té komunity tak tvoří akce dál. Protože tady s klukama, s Mikim a s Matoušem máme pořád nějakou omezenou kreativitu a nápady, které můžeme do té společnosti přinášet, byť nejsou úplně špatný, ale v co věřím, tak je právě v tou sdílenou moudrost, že čím víc lidí by se na té komunitě podílelo, tím víc akcí a zajímavějších akcí a třeba i hodnotnějších se pro ostatní mohlo tvořit.
A tu přidanou hodnotu právě na těch akcích a na celé té komunitě vidím v tom, že si zjišťuješ, že dokážeš víc, než si myslíš. No, že to posouvá tvoje osobní limity, které si během života stanovíš. A že to nekomfortní prostředí, do kterého se dostáváš, tě posouvá na místa, kam by se během každého běžného dne nedostala. A tak bych si moc přál, kdyby se nám povedlo to ještě víc dostat mezi lidi, mezi další tvůrce, který by v rámci té komunity vytvářeli další akce pro ostatní. Vize na následujících 5 let není úplně jasná z několika důvodů, hlavně proto, že ta myšlenka je dost univerzální a nám jde o to, co do toho promítnou ty členové, protože já třeba za sebe se necítím být jako organizátor nějakých akcí, mimo jiné jsem, ale mně přijde mnohem důležitější být v roli toho iniciátora, kdy přijdeme s nějakou myšlenkou a čekáme, jak na to zareagují ty lidi a co jim samotným to přinese a co oni do toho vnesou. To znamená, ty lidi to můžou vytvořit úplně nově. Protože si myslím, že ta myšlenka X-Challenge je univerzální a není omezená lokačně jenom na Českou republiku. Vidím tu cestu dál, že pokud to budeme dělat stejně dobře, snad i líp, takže bychom se mohli dostat dál za hranice Česka a vytvářet akce pro celý svět, kde tím hlavním cílem by bylo, aby lidi dostali do života víc hravosti, zvídavosti, odvahy a laskavosti a snažili se za sebou nechat svět lepším, než když jsme sem přišli. To bych si moc přál, kdyby se nám dařilo jednak kvalitnějc, ale jednak i na větší škále na tom světě tvořit. Ale za mě takový ideál by mohl být vytvořit základny po Evropě, vytvořit jako nový klubovny, vytvořit ty komunity podobně jako je třeba teďka v Praze a v Brně, taky v jiných městech, ale nejenom v českých městech, ale i v zahraničí, což už můžou víc další ambasadoři a noví lidi. No a dál uvidíme, co se bude dít v reakci na to, jak bude vypadat svět, protože třeba Koruna Česka, Objev Česko nebo Zapoj srdce a další výzvy. A vlastně i to scházení se v té komunitě vzniklo částečně v reakci právě na korunu. Tak uvidíme, jak bude vypadat svět a podle toho, co vznikne ať už z našich hlav nebo z hlav účastníků. Já osobně bych si za sebe přál otisknout do toho projektu to, aby lidi nebrzdilo na jejich cestě strach z neúspěchu. Strach z toho se zeptat, požádat o něco, strach z toho zažít něco, co do té doby nezažili a mysleli si, že na to nemají dovednosti, zkušenosti a kvůli tomu se tou cestou ani nevydali, ale rád bych, aby tady ty neprozkoumané cesty se rozhodli prozkoumat a jít tam a klidně spadnout a klidně selhat na té cestě, ale nemít potom zpětně výčitky toho, že to neudělali, když mohli. Že nešli za tím člověkem na zastávce a neoslovil ho kvůli tomu, že se báli, co by na to ten člověk řekl. Tak to bych si přál asi úplně nejvíc, no, aby ten náš život potom zpětně nedefinoval strach z toho, co kdyby náhodou se to nepovedlo. Ale krásná vzpomínka na to, že i když se to nepovedlo, tak vlastně to bylo dobrodružný a dostalo mě to zas někam dál. To je asi to, co za sebe bych si přál úplně nejvíc.